Tak čus lidi, už se zase zpátky. Černobílý obraz tentokrát. Byl jsem se rozhodl natočit černobílé. Takže můžete se jednou podívat. Lárka, to je mamka. Náš listík, teraz nejvidět. To je můj ledňák. A teď jsem já. Ej, tu mám ledňáček. Tak. Ale v minulém díle jste mohli vidět, jak teďka jezdil s autem. Akorát, že to bylo něco jiného než tohle. To dělal kvalifikace, že toto kvalifikace nejsou, toto je závod. Zatím je první z 12 míst. Ale jak si povede dál, to zjistíme až na konci pořadu. Ty si ho podsunku jako pyžamu. Tady furt vidíte taky jezdit. Do spodu, taky do spodu. Já vím. Taky to natáčím. Když je to černobílé, tak jako pravý závod. Jo, taťka dál. Takže teď může počkat. No, tam lidi. Teď se může pojat, kolik dostal teďka tisíců. 17 000, vidíte to? 94 000 celkem. Počkej, ne to, já je to nazučím. Sir. Až jenom počkej. Dobrý. A čus lidi.